tak Kroměříž na jeho kontě letos 1,51,25. Ve dvojce Miroslav Kaplan. Nália Praha 1,48,86, jeho osobní letošní maximum. Ve třetí dráze Jakub Holuša. Lídr letošních českých tabulek v čase 1,46,15, což ho dostává do olympijské soutěže v Pekinu. Reprezentoval úspěšně na Evropském poháru v této disciplíně. Pátý muž českých historických tabulek. Ve čtvrté dráze Michal Schneberger. Závodník Dukly Praha, držitel 3 titulů mistra České republiky, drží rekord mistrovství časem 1,46,94. Svým osobním rekordem se zařazuje na 6. místo českých historických tabulek. V páté dráze Jaroslav Růža. Druhý nejrychlejší borec, letos 1,47,92. Osobní rekord 1,47,05 a 8. místo v české historii. Šestá dráha Jiří Doupovec, ARC Brno. To by mohlo být překvapení závodu, letos 1,51,16 moc nezávodil. V sedmé dráze Richard Svoboda, mistr České republiky z Dukly Praha. A v osmé dráze Miroslav Letíček, Lídek Místek. Tak to jsou stovky mužů. No Jaroslav Růža se neobjevil nejen na obrazovce, ale nakonec ani na dráze, takže v finále bez tohoto jednoho ze spolufavoritů. Jakub Holuša, vynikající borec, který se věnoval, jak víte, delším běžeckým disciplinám než 800, nakonec vynikající zrychlení v letošní sezóně až na oněch 1,46,15. Určitě Jakub řekl své poslední slovo. Je tam také Michal Schneberger, 26,8, kolem 27 mezičasna. Dvoustovce Michal Schneberger je zkušený závodník, také touží po účasti na olympiádě v Pekinu, zatím nemá limit. Takže Miroslav Kaplan na čele, Michal Schneberger, Jakub Holuša, Petr Svoboda, Lenský místo na 5. pozici, Jiří Doupovec, Český blíží na Lučneru. 54,8 kolem 55, to není na žádné zdolávání limitu, ale není to úplně pomalé, no tady ty šance budou velice otevřené v konci, no ale favorité pochopitelně jsou jasní, drží se v tuto chvíli na druhé a třetí pozici. Takže Miroslav Kaplan stále na čele tohoto závodu a Michal Schneberger v tuto chvíli na 600 začal svůj závěrečný stupňovaný běh, ale jako klíště, Jakub Holuša za ním. No a teď ta cílová rovinka. A co budeme dělat? Budeme povzbuzovat, bude to krásný souboj až do cílové mety. Jakub Holuša, já jsem to nechtěl říkat, aby se neovlivnilo, ale ono je vynikající závěr, nevíme. Jakub Holuša z Velkodo, Kroměříže, do Opavy se omlouvají.